Ahoj. Už si nemůžeš taky dočkat na ten turnaj? Jo, strašně se těším, třeba zase vyhrajem. No, doufám, že ano. Koukni se, kolik už jsme toho vyhráli. No, mám taky 3. a 4. místo tady, ale jinak docela dobrý. Nemyslíš, že by se získali tak ještě jednou první místo? Jo, jdem vyvést Ludmilu, Rose A Káju. Jo, promiň, já zapomněla. Já vyvedu Káju. Já vyvedu holky. Vezmu ti uzdečky. Jasně, Káji je zelená. Jo, já vím. Víš, co je hustý? No, Že zase dneska budou soutěži samý klisy. Ještě prý nějaká hvězda a nějaká sisi. jo, to jsou ty holky, jak se jmenuje ta stáj? Nějaký Novákovi a ta stáj se jmenuje nějaký jsou úžasné nějaký, podkovy nebo něco. To jsou nějaký sestry, víš? A rodiče jim postavili stáj. Takový rozmazlený. Ona mě nebudu ani umět jezdit. Ahoj, Ludmí. Ahoj Kájo. Hodná. Tak, pojď. Kájo. Tak. Hodná holka. Tak dáme dát do přívozu a potom vezmeme sedla. Musíme se o ně pořádně postarat. A hlavně, aby bylo to Asi o 60 minut později. Tak a už jsi vyčistěná. Holky jsou taky vyčištění a už se nemůžou úplně dočkat. Ale jablíčko, dej si jablíčko. Ale nezapomeň, nesmíme moc jíst, aby si byla lehká a rychle běhala. No, taky jsem spojit, aby jsme měla hlavu. Tak pojďte, holky. Pojď. Jasně, do přívěsu. Ještě jdu pro sedla. Jasně. Tak, tady pro Rose, nebo Ludmilu, Káju a tady to ještě. No, pojď sem. A tady to je pro Rose. Tak, a jdem. Tak jdem. Po dlouhé době. Už jsme tady. Wow, podívej se na to cvičiště, je docela těžké. To zvládne. No tak jen Že aby. můžeš při závodě na dvouko, ne? Jo, četla jsem si to v pravidlech. Ale asi jen jeden jezdec, ne? Jo, a to jsem já, nikdo jiný nechtěl. Tak pojďte, holky, pojď, Ludmí. To máš dvojnásobnou šanci na vůzi. No víš, i když holky jsou nejlepší klisny, co můžu nikdy v životě mít, tak jo, dáme Tady jde. máte prostě ale podle mě třeba nebudu umět zastavit. To tak se neskoukají. No možná ano, no to máš asi pravdu. Deky odlož asi sem. Dobře, jdem pro sedla. Tak, Ludmí, tobě dáme tady to. A Rose dáme tady to. Nadáváš. Tak, hodná holka. Čekej. Tak. Já jsem jistá, že to vyhraje. Připravení. A co oni? Na. Tak, my to dáme a nebudu se moc muset bát, protože jsme nejlepší. Jdu si pro obojku. Přineste mi někdo obojku. Přines ji sama. Tak pojď. To víš, že jo, tak se namáhat je to tak těžký. Nadejte to někdo. Tak. Děkuji. Hodná. Ano, sedneme na ně. Počkej, teď ještě turnaj ani nezačal. Ale musíme do fronty, přece se budeme představovat. Jo, asi jdem poslední. Vyhoupneš si tam za pár sekund, nemusíš. Pojď, jdem. Jdem se najíst. Já jdu před tebou. Já jedu na hvězdě, ta je první. No, tak já jdem, my jsme poslední, tak jdem. Pojď, jdem si dát hamburger. Pojď. Ty to určitě nevyhrajou, co? Koukni se, jak si nám dávat Ne, za chvilku to začne. Víš, kdo jde dřív, jestli jde Rose nebo Ludmila? Nejdřív jde Ludmila. Tak tady Rose necháme. Prosím tě, nauč se už abecedu.
Já umím abecedu, ale ne takhle hned z hůrka. No, už za chvilku půjdem, prostě. První je ale stejně to nebude. No, ale za chvilku se štyřu. Nepojím se z druhé. Už mluví. První na řadě je kůň Hvězda s jeho majitelkou Sárou Novákovou z dvojčat Novákových. Ze stáje u Zlaté podkovy. Sláva! Další je na řadě kůň Kája s majitelkou Terezou ze stáje Řepčí. Sláva! Další je na řadě kůň Ludmila s majitelkou Klárou. Já jsem Monika. Pardon, Monikou ze stáje Hřebčín. Další je na řadě kůň, na kterém jede také Monika a jmenuje se Rose ze stáje Hřebčín. A poslední je na řadě už to naše dvojče Klára, konečně ta Klára, ze stáje u Zlaté podkovy. Sláva! Uhni koní. Neříkej tak. Nadával. Je hrozná, co? Je hrozná. Jo, je, ale pšt, Ty jo. seďme hned vedle nich. To jo. A nyní se prosím všichni připravte ke startu. Chvíli čas, ale byla shozená jedna tyčka a minuli jste přikázku číslo 3. Další závodníci, prosím. Kája. A jeho vůdkyně Tereza. Dějde, škobrtli jsme. Ach jo. No, ale čas byl zaručeně nejlepší. Takový čas ještě nikdo v dějinách neměl, takže se ještě může umístit na jednom první turní. Další je na řadě Ludmila s jezdkyní Monikou. Tak pojď, Ludmi. Ludmi. Výborně! Tento kůň se časem trochu zaváhal, ale schodili jednu překážku a šlo mu to velice dobře. Další je kůň Rose s jezdcem Ludmila z Řepčína. Pardon, Monika, dneska to mám celý zamotané z té Moniky. Pardon, Moniko. Pojď, Rose. Monika je v skutku skvělá jezdkyně. Kůň trochu škobrtl, ale nohu si naštěstí nezlomil a čile pokračují dál. Ano!
byla schozena. Skvělý čas. Ale jednou škobrtli, ale myslím si, že by se mohla umístit alespoň na prvním nebo druhém místě. Maximálně třetí. Další je na řadě Kůň Sisy a jeskyně Klára, dvojčej jeskyně Sáry. Z stáje o zlaté podkovy. Teď. No tak, holka. Já se plaším. Tak to nebude první místo. Bohužel váš čas byl trochu špatný. Kůň se vám trochu splašil a ještě ke všemu schodili jste celou překážku. Když to téměř přeběhl, nebo si úplně. A o 20 minut později, mezi tím, co to reportérka vypočetla, Se koně odpočinuli, napili a ona mezi tím vypočetla výdaje, kdo je první a kdo druhý, kdo třetí až pátý. A můžeme jít na to. Na prvním místě se umístila Rose. Na druhém místě se umístila Kája. Jupi, aspoň druhý místo, když ne první. Na třetím místě Tady máte. Na třetím místě se umístila Ludmila s jeskyní Monikou, která vyhrála první a třetí místo. Tady máte. Děkuji. Na čtvrtém místě, se umístila Klára na koni Hvězda. Tady máte. Děkujem. A na také krásném pátém místě se umístila Sisi s jeskyní Sárou. Také krásné páté místo. Děkuji. A nyní poprosíme o společnou fotografii. Ahoj, já se s váma loučím a potom bude hodně moc dílů i bez návštěvy Andi, protože ona s námi šla oslavit moje narozky, tak tady byla. Takže se s vámi loučíme a ahoj u dalšího videa.